řeknu. Teď řekni Václav Matějka. Jaký Václav Matějka? Fotbalista České republiky číslo 1. Střílí do flašky Rumboško 37,5%. Vašku, počkej, co nám dáš, když to posereš? Nedám vám nic, ale já to nepustím. Koupí flašku rumu, když to posede. No dobře. Ty dobře Vašku, řekl si, že nakoupíš rum, když... Ale bude na opíne dneska. Hele, když ho trefíš, tak ho koupíme my, vole, s Pavlem. Jo, když ho netrefíš, tak koupíš. Kupujete flašku rumu, kokotina, vole, jo! To trefil, vole. Vole, dělal jsem si rumy jednou trefou, vole. Pojďte si dělat prdel. Vole, nejlepší forma. Hej, Gratuluju, ty kurva, gratuluju! Gratuluju, vole! Gratulace! Jo! Jo! Vašku, ty vole. Rum leží, vole, natoč to, vole, rum tam není, vole. Viděl jsem Rum zmizel. Hej, Jo! Dokázal to, vole! Na to rozhoupeme ostro! hele, prostě, víš co, 5 let hraješ fotbal, prostě ping, vole, a flaška rumu je na světě, vole, není problém, vole.